Dobrý den, já jsem Pavel Štrunc, mým dnešním hostem je analytik Jan Herzmann. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Kdo ustoupí dřív, premiér Babiš nebo demonstranti z Václavského náměstí? To ukážou volby, ty evropské. Ten výsledek bude podle mě symbolický a jestliže ANO bude v těch volbách silné, tak spíš ustoupí demonstranti. Kdyby naopak ANO výrazně prohrálo, tak bude muset ustoupit pan Babiš. To máme po volbách, dá se v tuto chvíli nebo ustoupit. Co to znamená? Že by jako odešel z té funkce nebo vyslyšel to, co demonstranti chtějí? Vrátil pana Kněžínka, sám by rezignoval na svůj post? Ne, nemyslím si, že by vrátil pana Kněžínka, tudy cesta určitě nevede, ale mohlo by dojít na předčasné volby. Pokud by ANO utrpělo nějakou výraznější ztrátu, tak... Ona by to byla symbolická ztráta, bylo by oslabené a chtělo by si v těch předčasných volbách sáhnout pro silnou podporu. Protože při takové úrovni účasti, jaká bývá v těch volbách do Poslanecké sněmovny, by určitě neprohrálo. Takže ta motivace sáhnout si pro velkou podporu a vlastně obnovit, znovu potvrdit tu pozici, ta by asi byla hodně silná. Takže evropské volby můžou fungovat jakýmsi referendem o Babišově vládě? Je to ale teoretická konstrukce. Zatím to vychází, že i tyto volby hnutí ANO vyhraje, takže asi ta varianta, že ty protesty mírně ustanou potom, tak je pravděpodobnější. Myslíte, že skutečně, protože ono už se protestuje nějaký čas, desetitisíce lidí míří nejenom na Václavské náměstí, že to ustane po evropských volbách, že se vlastně jako mohl by se nějak ten mandát pana premiéra posílit nebo zůstat na svém? Mohl by se potvrdit. Že by se potvrdil a že by to stačilo těm lidem, kteří chodí na Václavské náměstí a chtějí ty změny? Já si nemyslím, že by to stačilo těm, kteří aktivně chodí na Václavské náměstí, ale celkově nálada ve společnosti by asi dlouhodobě nebyla nakloněná tomu tímto způsobem protestovat. No je to únavné, náročné a když vlastně to nepřináší žádný efekt, tak pravděpodobně by ta aktivita ustala nebo se výrazně zmenšila. Co to znamená? Že český volič má prostě rád klid? A nějakým způsobem ho prostě jakékoliv demonstrace trochu znejistí. Bavíme se o 50 000 lidech, kteří byli v úterý na Václavském náměstí, ale zároveň tady máme, jak se často rádo říká, 8,5 milionu těch, kteří mohou jít volit. Rozhodně bychom neměli mluvit jenom o českém voliči. Každý volič má rád do jisté míry klid a nevydrží v té akci masově dlouhou dobu. Konec konců i v Británii v souvislosti s Brexitem se pohybovaly ta veřejná vystoupení v různých vlnách a nebylo to pořád stejně silné. A já si myslím, že tady ta část veřejnosti, která buď se aktivně podílí na těch demonstracích, anebo jim aspoň fandí, tak si slibuje od toho nějaký poměrně rychlý efekt. A já si osobně myslím, že k žádnému rychlému efektu nedojde. Tu teoretickou možnost jsem připustil, kdyby ANO nějak výrazně prohrálo v těchto volbách, tak by se to asi změnilo, ale pokud se tohle nestane, pokud tato varianta nepřijde, tak asi dojde k útlumu této aktivity. Pokud by ale ten útlum nepřišel, jaký vliv to může mít na voliče Andreje Babiše? A teď nemyslím to jádro, to utvrzelé jádro, ale ty, kteří mu prostě čas od času dají ten hlas. Především musím upozornit, že to, o čem se mluví jako o jádru, tak v případě hnutí ANO je větší, než je potenciál zatím všech pronásledovatelů. Takže to jádro je v případě ANO opravdu veliké. A já si myslím, že i tyto demonstrace ho upevňují. Ti lidé mají pocit, že se Andreji Babišovi ubližuje a jestli ho mají právem nebo neprávem, to není pro tu psychologii toho voliče tak podstatné. Oni mají pocit, že je potřeba ho bránit. A možná, že ty demonstrace dokonce povedou k tomu, že se zúčastní evropských voleb i část příznivců ANO, kteří by jinak nepřišli, protože budou mít pocit, že je potřeba Andreje Babiše a celé to hnutí bránit. Takže efekt je opravdu zatím dost nevyzpytatelný. Takže ad absurdum může nebo mohou ty demonstrace zajistit vítězství Andreje Babiše, větší volební účast, dokonce v evropských volbách, která není valná. Můžu takhle zapredikovat? Moje hypotéza je, ano, že skutečně se zvýší volební účast. Že pravděpodobně nedosáhne té úrovně jako v těch prvních dvojích evropských volbách, kdy byla kolem 28%, to asi tak vysoko nebude, ale bude to rozhodně vyšší než ve volbách 2014 a pravděpodobně z hlediska absolutního počtu hlasů posílí jak Andrej Babiš, tak některé ty opoziční strany. A vlastně to povede k větší excitaci na celé té politické scéně. Ten střet se stane tvrdším a vlastně to bude jakási předzvěst příštích parlamentních voleb, i když teoreticky za to jsou za dlouho. To jsou. Přesto už dokážete odhadnout tu náladu, protože mě už teď osobně se to zdá poměrně vyhrocené. Z obou stran, troufnu si říct. Sledovali bychom něco podobného, byť chápu, že sám se to řekl, ty volby jsou ještě daleko. Já si myslím, že ta nálada bude ještě vyhrocenější. Opravdu jde o poměrně zásadní hodnotové věci na obou stranách. Já tady nechci nějak hodnotově vyzdvihovat jednu či druhou stranu toho sporu, ale obě ty strany mají nějakou hodnotovou představu a v obou případech se to stává téměř až fatálním. Takže ta vyostřená situace, kterou vidíme dneska, bude pravděpodobně před parlamentními volbami ještě excitovat. Takže asi uvidíme za ty 2-3 roky, kdy začne volební kampaň, hodně tvrdý politický boj. Jakou může mít formu? Protože už dnes vidíme poměrně dobrou mediální pokrytí těch akcí. Je poměrně zdařilé, tedy pokud si zalistujete, pokud otočíte v Mladé frontě a v Lidových novinách na stranu 2 a 3, tak to taky uvidíte. Nebylo to na titulní stránce. Jakou to může mít formu? Nevím, já nejsem mediální odborník. Určitě se budou hledat formy ještě lepšího pokrytí, určitě budou sehrávat ještě větší roli sociální sítě, ale jak konkrétně to bude vypadat, je pro mě příliš složitá otázka. Sledujeme v tom, když to nazvu eufemismus, tento příběh, sledujeme Praha versus zbytek republiky. Má v tom taky nějak, protože ono se taky demonstruje na dalších místech této země, ale ne v takovém počtu jako v Praze. Hraje to tam roli? Ano, hraje to velkou roli. Praha je politicky jinde. Je to vlastně bašta určitého typu politických sil, například Top 09 typicky má své příznivce především tady v Praze. Když vezmeme výsledky prezidentských voleb, tak v Praze dopadly jinak než ve zbytku republiky. A skutečně to politické klima tady v Praze je tak trošku uzavřenou bublinou a vypadá to jinak než mimo. Tím nechci říct, že ti demonstranti nebo ty opoziční síly, nebo jakkoliv to budeme chtít nazvat, nemají oporu i jinde, ale zdaleka ji nemají tak silnou. A tady je potřeba si uvědomit, že Praha je zodpovědná jenom asi za 15% hlasů odevzdaných ve volbách. Takže pravděpodobně to pražské politické klima nezmění ani výsledek těch evropských voleb, natož pak těch do poslanecké sněmovny. Když se podíváte na, nebo když se podíváme na některé tváře, známé tváře, které jsou v těch demonstracích vidět, v těch davech, jsou to často i představitelé politiky, no byl tam třeba Bohuslav Sobotka, který, když to přeženu, tak vlastně dostal Andreje Babiše do vysoké politiky, nebo udělal z něj vicepremiéra v jednu dobu. Jak český volič tohle může, nebo s jakým pocitem tohle sleduje vlastně? Jestli dovolíte, já začnu to odpověď trošku ze široka. Ta situace má jakési 3 roviny nebo 3 dimenze. Jedno je jakási dimenze morální. Ti demonstranti demonstrují za určité etické standardy a jejich dodržování. Pak má rovinu praktické politiky, kde Andrej Babiš naprosto správně říká, že jestli ho někdo chce porazit, tak ho musí porazit tím, že si založí politickou stranu, která bude úspěšnější než ta jeho. A ta třetí rovina je ta osobní. A v téhle osobní rovině je vidět, že různí lidé, známí i neznámí, si hledají v téhle polaritě nějakou svoji pozici, svoje místo. Mě tedy pan ex-premiér Sobotka opravdu překvapil na té manifestaci a nevím, co si vlastně řeší. on sám pro sebe v té soukromé rovině účastí na takové manifestaci. Nevěřím, že by to byla čirá zvědavost. Ale já mu do hlavy nevidím. No ale tak jak se v tom má teď orientovat? Protože tam byli i někteří třeba bývalé postavy za ODS, kdy je to právě Andrej Babiš, který říká, no kvůli těmto lidem jsem já šel do politiky, abych tu politiku očistil. Tak a teď zároveň ten volič vidí v těch kamerách i tyto obličeje. Tak jestli nemá český volič právo být trochu zmaten? To samozřejmě má. A ukazuje to, že ta situace není černobílá, že tam není nějaká strana dobrých a strana zlých, že se tady mísí určité hodnotové proudy, morální proudy, etické, tedy politické. A opravdu v některých případech je s podivem a je potřeba pozvednout obočí nad tím, co se konkrétně děje. A podle mě je třeba pozvednout to obočí třeba i nad tím, jak silný je odpor proti Marii Benešové. Protože ta dáma minimálně tedy zatím nic špatného neudělala. Kromě toho, že je snad politicky blízká prezidentu Zemanovi. Ale to přece samo o sobě ještě není diskvalifikující faktor. A přesto ty demonstrace začaly vlastně kvůli ní. No právě kvůli paní Benešová, teď se to trošku posouvá, řekněme, do té, kde Andrej Babiš hraje tu centrální. Teď bych řekl, že se to posouvá tam, kam to patří. Protože ten spor je vůči panu Babišovi, vůči způsobu, jak uplatňuje politiku, jak dělá politiku. A to si myslím, že je daleko legitimnější, než protestovat proti nově jmenované ministryně spravedlnosti, když ještě vlastně nic neudělala. Protestovat proti ní, až udělá nějaké první kroky, bych považoval za naprosto v pořádku. Takže i tady ta osobní rovina je zvláštní. No a to, že se na těch demonstracích scházejí bývalí politici sociální demokracie a bývalí politici ODS. Tak i další, ale... Tak... A dalších stran. Teď nemyslím na ty oficiálně pozvané, to je trochu jiná situace. Ano, ty v davu. Tak, ale ty v davu. Tak je to zvláštní a ukazuje to, že ten proud teprve hledá vlastně svoji pozici. A hledá to, na kom bude stát, pokud z něj má být skutečně nějaká buď občanská nebo politická síla. No a pane doktore, to je to, co mě zajímá, a vy jste to nakousl. A vlastně Andrej Babiš tohle sdělil tomu davu, když to řeknu hodně zkráceně, založte si stranu, udělejte program, vyhrajte volby, poražte mě. Vidíte v tom proudu Milion chvílek pro demokracii, když to tak zabalím právě do této organizace, vidíte tam nějaký ten jednotný směr, který by mohl jít k něčemu, co by se dalo definovat jako hnutí, politická strana? Zatím nevidím, ale to neznamená, že to nemůže přijít. Buď se přímo na té platformě něco takového může vytvořit, anebo se určitá část toho proudu přidá k některé existující politické straně nebo hnutí a posílí ji. Nevím, co z toho se stane, ale předpokládám, že ta energie, která tady teď momentálně je přítomná, nějaké vyústění najde. I když třeba ty demonstrace mohou ustat nebo se výrazně omezit po evropských volbách, tak přesto nějaká energie tady zůstává a ta pravděpodobně bude dál politickou scénu ovlivňovat. Ještě když se vrátím k Marii Benešové, myslíte, že se stala takovou záminkou demonstrace proti Andreji Babišovi? Na druhou stranu ona byla jmenována do funkce den poté, co se zde objevila informace o obžalobě, nebo možné obžalobě, nebo že policie posunula ten případ Andreje Babiše. Já tak samozřejmě nemám žádné informace ze zákulisí, já jsem pouhý analytik, sčítač nosů, ale myslím si, že tohle je opravdu náhoda. A že snad nikdo by neudělal takovou chybu, aby úmyslně zavdal takovouhle záminku k protestům. Ale v politice ty symbolické záležitosti hrají obrovskou roli. Takže prostě se to tak stalo a Marie Benešová se s tím musí nějakým způsobem i vnitřně vyrovnat a musí se s tím nějak vyrovnat samozřejmě také pan Babiš. Ohrožení demokracie, to se dost často zmiňuje, nejen právě na náměstích, ale i u těch kritiků Andreje Babiše. Vidíte v tom zatím, co se děje v jeho působení, co by se dalo definovat jako ohrožení demokracie? Byť chápu, že nejste politolog. Já si myslím, že určité prvky ohrožení demokracie se objevují v celém tom našem kulturním prostředí, v celém tom, řekněme, euroatlantickém prostoru. Ta klasická liberální demokracie, jak ji známe právě z politologie, tak leckde dostává víc nebo méně na frak. Vidíme to ve Spojených státech, vidíme prvky v Británii, ve Francii, nebudu mluvit o Maďarsku a o Polsku. Bylo by zvláštní, kdyby v té situaci zůstala Česká republika úplně nezasaženým ostrovem. My nejsme svatý národ, takže některé ty prvky, které nejsou s liberální demokracií úplně slučitelné, ty tady jsou. Například to, že existuje propojení mezi ekonomikou a politikou. Asi silnější, než by podle teorie mělo být. Andrej Babiš je jenom personifikace toho problému. Ale ten problém tady byl už od 90. let a zůstává. A mohli bychom jmenovat pana Kellnera, mohli bychom jmenovat další velmi významné podnikatele, kteří nějaký vliv na tu politickou sféru vykonávají, ačkoliv by v teorii neměli. Takže ano, jistá míra ohrožení demokracie tady je. Ale já si myslím, že pan Babiš není úplně ten ďábel, který by chtěl rozebrat tu demokracii a změnit ji nutně v autoritativní systém. Myslím si, že to není jeho cíl, ale to je jenom můj pocit. Prosím. A co je podle vašeho pocitu ten jeho cíl? Podle mého názoru jeho cíl je vést tu společnost tak, aby profitovala a byla mu za to vděčná. A to možná není nejkrásnější cíl z morálního hlediska, ale z takového toho utilitárního, jak je politika všedního dne, tak to není ta nejhorší možnost ani zdaleka. Ale můžu se mýlit, třeba je to jinak. To je něco, co český systém nezná, tedy ten přístup takhle k davům, k voličům, k masám? Každý z těch vrcholných politiků nebo významných osobností má nějaký přístup. Úplně jiný měl třeba pan prezident Havel než pan prezident Klaus. A zase úplně jiný má pan prezident Zeman. A když vezmeme ty významné předsedy vlády, kromě pana Klause, který teda hrál obě ty role, tak vidíme ten přístup k masám, k davům, k národu, jak to chcete pomenovat, je po každé úplně jiný. Pan Babiš je ten, kdo, ačkoliv neumí moc dobře rétoricky vystupovat, tak umí s veřejností komunikovat. Způsobem, který se třeba pražské kavárně může zdát neohrabaný, ale ono to funguje. A funguje to poměrně dobře. I proto má tak velkou podporu. Ta není založená jenom na tom, že dal slevy důchodcům a studentům na vlaky. Skutečně tam je nějaké osobní kouzlo, nějaký vliv, rozumím, jak umí s poměrně velkou částí populace jednat. Ale samozřejmě všichni ti lidé taky určitou část populace štvali. Pan Havel, pan Klaus, pan Zeman a teď tedy pan Babiš taky. Takže také logické pokračování. Na druhou stranu lidé, kteří třeba proseděli část zimy na D1 a potom si vlastně museli říkat, ale vždyť hnutí ANO má v gesci ministerstvo dopravy už nějakou dobu, tak tam skutečně se vítězí nějaký jiný étos, než potom je praktický výkon té politiky? Nemyslím si. Samozřejmě, že lidé, kteří proseděli, můj kamarád tam seděl 11 hodin, no, mám to z první ruky, tak určitě zejména v tu chvíli měli na českou politiku svérázný a asi nepublikovatelný názor. Naprosto chápu. Ale na druhé straně to není národní tragédie. To je nepříjemnost velká, osobní, nemělo by se to stávat. A já nevím, kdo konkrétně jmenovitě má být činěn odpovědným za to, ale tady jsou daleko větší hrozby. Jenom nemají to momentum, teď zrovna zvednout někoho ze židle, aby buď jásal nebo nadával. A ty hrozby třeba v demografické rovině, kde nezvládáme strategicky řídit sociální systém jako celá společnost, nemáme tu vizi, jasně, jak to bude, nebo klimatické záležitosti, tak to prostě nemá takový emotivní náboj a přitom jsou to daleko důležitější věci. Takže když, promiňte, Andrej Babiš říká, ochráníme Česko tvrdě a něco, teď si nepamatuju to druhé slovo, které je v rámci toho slova nekompromisně. Tak, kolega mi to řekl. Nekompromisně, tak to prostě před migrací, před Bruselem, tak to prostě rezonuje víc, než když někdo je v mrazu na D1 a prakticky zažívá prostě to peklo. No tak asi ti lidé, kteří tam byli v tom mrazu, tak se tímhle heslem přesvědčit nedají, ale ono jich bylo, když se to veme popravdě, poměrně málo. A já si myslím, že tohle heslo je taky spíš takový dovolební kampaně naplánovaný slogan, protože Andrej Babiš umí s Evropskou unií mluvit. Nemyslím tím, že umí mluvit s těmi jednotlivými představiteli, to umí taky, ale umí mluvit i s tou Evropskou unií jako s entitou. A nezdá se, že by s ní jednal tak nějak ostře a tvrdě a nekompromisně ve všech otázkách, jak by to mohlo vypadat na základě tohohle hesla. Tak já si myslím, že to je záležitost volební kampaně, že pak ta reálná politika bude konstruktivnější, smířlivější, nevím, co mám teď říct za slovo. Necháme se překvapit. Děkuji za analýzu. Díky za rozhovor. Děkuji za pozvání. Hezký den.